Šel jsem a šel jsem rákosí, a šel jsem rákosí, hotel jezera a objevil jsem ranku tajemnou, zase jednu takovou. Branku tajemnou, jo. A co nevidím, kutě, holky, honko, támhle nová krása. Fialkový pole. Fialky, fialky. Pardon, kutě, holky, teď když se podívám pořádně, tak vidím, že to jsou krokusy, krokusy. Jo, takový ty první jarní pokusy. Tak koukejte. Jak krásný jsou. Fialový, fialový. A ty, Johanko, koukej. Zvlášť, protože když jsi k nám přišla před lety, tak byly taky krokusy. Jenže to bylo na horách, vysoko asi 1000 metrů. 800, 900 a proto tam ty krokusy přišly později, až na konci března, začátku dubna. Tak to jsou oni, jo. Fialoví poslové tvýho příchodu. Ahoj.